čau, já jsem Matouš, za kamerou je Vojta a my jsme kluci z Chudobince. A dneska vám kluci z Chudobince ukážou, co všechno se dá zažít ve Varech, naprosto bezplacení, jo. Samozřejmě kafe v Lidlu jsme si koupili, a protože jsme typický Češi. A Fanta, fake? Fake Fantu, protože je levná, že jo. No, takže teďka jsme tady někde v tunelu, brodili jsme se hovnama. Vyšla nějaký úplně sračky. No a my teda jdeme se nabourat někam do terminálu, do systému a najít nějaký skrytý místa, o kterých nikdo neví. Jdeme. Kluci z Chudobince pokračujou, už jsme na koberci. Budeme zase rád hajzle. Jo. Směr bazén. Tady je privát. To se dá obejít, takhle. Kde je ta turistická vleka? Pojď mi rovnou schodit. No, takže tady jsme prostě sice ve Varech, ale je tu můstek. Stejně jako Václaváku. A my teďka jdeme na party střechu, protože když se podívat tyhle, tak je sluníčko, které se svítí, to. Takže tak. A pak se budeme koupat do budovy, kde... Tady jsme jsou skýzu. Tady je výtah lidí, normálně, který teďka odvez nějaký somráky. A potom se budeme podívat do lanže, kde smí jenom být jenom pres a stav, protože já jsem v presu a řeřivá stav. Už jsme na bazíku. Jsme na bazéně tady, party střecha, nejlepší místo. Dojede se sem tím výtahem, pak jdeš chvíli pešky a ukaž ten výhled ještě jednou, Vojto, lidem, ať viděj. No to je úplná nádhera, kurva. A kdybyste náhodou chtěli skoncovat se životem, tak neskákejte do té vody a skočte na tu hranu. Záběr dole, ty vole. A samozřejmě pivko nesmí chybět, že jo. Nejlevnější pivo z Lidlu, protože my jsme kluci z Chudobince. A Vojta vám teďka ukáže, co nejlepšího si dát k pivu. Máme pivo, deep a pořádný, jo. A k tomu samozřejmě pivorský rohlík, pořádný. Protože s tím budete skvělý pivař. Lepší snídaně neexistuje. Snídaně šampionů. Na Dianu. Mohli, no. Do pupíku půjdem, no. Grand Hotel Pup, pivo a pivařský rohlík si kup. Tak jsme našli místo pro výkyt. Samozřejmě všechno zadarmo, je to Vodafone Lunch. Bohužel teda v termálu jsou ty lidi takový zmrdi a hodně sekuritek a jako moc příjemní nejsou, no. Za všechno se tam chcou prachy, nic pro kluky z Chudobince, to vám povím. Ale tohle je něco, ty vole. Ten výhled. Máte ta šedé už, kámo. A je to zadarmo. To je horkej právě, tak jdem. Našli jsme sprchu zadarmo. To rozdíl od mýho bytu teče na rozdíl od Chudobince, tady teplá voda teče. A jdem. Projdeme se, zkusíme to. Teď se dostaneme zadarmo do televize. A to je Emma Smetana. Je to možný. Aha, na Montana. To je ta druhá. To je ta pravda. Objevování nekončí, našli jsme nějakou věž, výtah a jdeme do pivoně. A výtah, který je asi největší rozdíl výškový mezi patrama. Jedno patro. To je pivoně. Co tam bude? Jedno patro, futro, patro a jede to asi půl hodiny to tam jelo. A my jdeme do pivoně. OK. Kam jsme se dostali, ty vole? Cože? Jo, tady to končí. Každopádně. Tam je okýnko. Okay. Každopádně chci říct, že ty vole, tady jsme se dostali někam úplně do píče a zadarmo. A o tom to je. Proti horavcům, takže vy krysy, sem krysy nechoďte hlavně. Vyrábí bongo, ne? To se kouří, ty vole. A teď se to bude dít, Kola. Jsou tu, nás čekají, ty vole. A tam čekají švestky. Máme kola zadarmo, na hodinu. Bez akreditace. Jo, je to na tvoje číslo. Žádná akreditace není. Ale řeknu od koho, ale to si nechám prosit. Dali blbá zpráva. Sebou. Nebyl tu firmol na kolech, nebyl. Už to vypadalo, že je budeme mít. Bez akreditace. Bohužel, Bůh je proti. Bůh je hodně proti. A ta fronta je pořád větší a větší, ty vole. To je v prdeli. Že to musí řešit. Do prdele. Ona to vyřeší. Takže zdar, máme ty kola,
jezdíme tady jak madoři a už máme to asi 15 minut a začínáme to pěkně štát, ale je to zadarmo. Stalo se to, povedlo se nám to, achievement máme splněn. Další věc zadarmo. Nevím, jestli to vyjde vám, ale vy nejste kluci z chudobince. Na to vždycky dobře dopadne a aspoň si tady vyzkoušíme, jak funguje první pomoc zadarmo. No to bude plno. Už je to zadarmo. A už se prasí. No jo. A ten balonek je další cíl. A tak se kluci posilnili vyfoukáním balónku a vydali se dál vstříc dobrodružstvím. Cestou viděli krásnou krajinu, vyfotili se s pohárem pro vítěze mistrovství světa v ledním hokeji. Bohužel balónek obsahoval extrémně vzácné jedovaté hélium, které chlapce otrávilo a ti tak skončili v péči lékařů. Bohužel protijed proti jedovatému héliu vychází zhruba na něco okolo 300 korun, což je částka, kterou si chlapci nemohli dovolit. Museli si tak tedy nejprve na svou operaci vydělat. To se jim podařilo a nakonec skončili v péči lékařů a všechno dobře dopadlo. Kámo, to je v háji, to tam nemůžeme dát.